Zdravím vás, v tomto videu vám v rychlosti ukážu další vůz z mé nabídky. Mám tu vozidlo Volkswagen Golf Sports One, rok 2014 říjen. Najeto 160 000 km, servisováno ve Volkswagenu, aktuálně po rozvodech, vůz pohání dieselový motor 1.6 TDI o výkonu 81 kW, 108 koní, spojen s manuální převodovkou. Jak vidíte ve videu, Golf na své roky vypadá stále pěkně a zároveň má velmi slušnou výbavu, ze které vyzdvihnu nezávislé topení, včetně časovače na daný den plus dálkové zapnutí, automatická dvouzónová klimatizace, přední i zadní parkovací senzory, senzor detekce ospalosti, front assist, vyhřívaná sedadla, multifunkční volant, USB vstup, Bluetooth systém, tempomat. Dále dělená, sklopná a posuvná zadní sedadla plus Isofix, tažné zařízení Westfalia. Další výpis výbavy a informací k tomuto vozu včetně velkých fotek najdete jako vždy na mém webu autasd.cz. Pokud vás tento vůz zaujal, volejte nebo pište a domluvíme si osobní prohlídku ve městě Zákupy, nedaleko České Lípy.